Nazdar, dneska je úterý 8. května. No, máme asi nějakých 12 stupňů, mírně nám poprchává. A s Radkem se tady jdeme kouknout do Lynn Canyon Parku. Měl by tady být další závěsný most. Vlastně Radek už tady byl, tak to tady nějak projdeme. Dneska tady je po druhý. Dneska je pondělí, ale. Pondělí, tak jo. Dneska se půjdeme projít někam dál. Auta, ušli jsme 8 km a teďka míříme ještě na Cypress se kouknout. Jestli tam bude nějaký pěkný výhled v dnešním oparu, tak jsme tady zastavili na vyhlídce cestou na Cypress tady za mnou. Nahoru ještě se tam pak zkusíme podívat trochu, jestli to tam někam vede, jestli by tam byl případně ještě nějaký jiný výhled. No a dneska je vcelku špatná viditelnost, takže moc toho tady není vidět. Dorazili jsme tady na Cypress Mountain, teďka se tady jdem podívat. Údajně by tady měl být nějaký trail ještě někam nahoru. Začátek trailu jsme našli, ale tady v tom se jako moc daleko jít nedá. Tak hike na Cypressu nám trošku nevyšel. Tak teďka se jdem kouknout Dhorse Shoebay. Mám do nějakého parku, tam by mohl být taky nějaký pěkný výhled, tak máme to asi 30 km. Jsme tady v parku Dhorse Shoebay, jako správní rebelové si to valíme tamhle na ten poloostrůvek. Trošku vyšlap. Půjdeme do auta a ještě zkusíme tady jeden park, nějaký lighthouse park, a potom už pojedeme zase Kratkovi, pro dnešek by se stačilo. Tak jsme dorazili do toho lighthouse parku a jdeme tady nějaký beacon trail, po kterém jsme se měli dostat k majáku a jdeme někomu po jeho pozemku, no ale má tam se důležit, že když je brána otevřená, tak smí vstoupit. Teďka budeme přejíždět přes ten zelený most, Lions Gate.